Díky ní mohli dočasně využívat její potenciál během další fáze konstrukce. Elektrický náboj produkovaný malou pyramidou byl využíván k nabíjení elektromagnetických cest, které usnadňovaly přesun materiálu potřebného k dokončení komplexu. Od přední části pyramidy v pravidelných vzdálenostech umísťovali pilíře zvané džep, které přenášely náboje negativních iontů, vyrobených vibrující masou. Každý pilíř měl na sobě upevněné dvě vertikální cívky tvořené zlatým drátem omotaným kolem dřeva. Primární cívka se nacházela v jeho spodní části a sekundární cívka v části horní. Pilíř byl zasazen do jámy vyplněné látkou namočenou ve slané vodě, která umožňovala skvělý kontakt se zemí. Kněze s vysokou hladinou vědomí požádali, aby pomocí energie své mysli obrátil proud iontů k prvnímu pilíři. Pak se elektrický náboj šířil postupně z jednoho pilíře na druhý a vytvářel elektromagnetické pole ze Sakáry až do Tury ležící u Nilu a v dosahu malé pyramidy, kde se nacházely lomy, v nichž se těžila žula bohatá na křemík. Žulové desky stačilo umístit předposlední pilíř, kněz na ně poklepal svým žezlem a vyvolal v jejich křemíkových molekulách stejný negativní náboj. Oba negativní náboje se vzájemně odpuzovaly a kamenný blok levitoval. Podobný princip se využívá dnes u moderního japonského vlaku, který se vznáší nad silným elektromagnetickým polem, jež má stejnou polaritu jako vlak. Pomocí této elektromagnetické přepravní linky mohli stavitelé snadno přesouvat kameny, které potřebovali k třetí fázi stavby. Museli přemístit 425 tisíc tun kamene, aby zvětšili pyramidu, a 135 tisíc tun turské žuly, aby dokončili ochranou zeď. Jednotlivé fáze jim umožňovaly částečně využívat vyráběnou energii a zvýšit ji o 50%, když byla dokončena velká pyramida. Celková síla zajišťovala elektromagnetickou cestu až do Medumu, který leží na půli cesty mezi Sakárou a lomy Červené žuly v Horním Egyptě. Tyto technologie, založené na principech kvantové mechaniky, přijali Egypťané od obyvatel Atlantidy a současní vědci k nim teprve začínají znovu pronikat.